Ahoj, ahoj, ahoj. Hejka, vítám vás tady z Uhry. Horké léto. A nepr. Majer fakci. A čteme si pozici, kde jsme měli skončili, což je pozice na tref. A vlastně teda tady předáme dle prosečníkovi. Jo, to je ono. Hoď to do lepky. Dobrý, to jsme prohodili a teď musíme najít další. Je na něm něco divného. Dobře, mám jsme. Je divný. Na rozpadlé lodě zničené tím lepidlem. Tom ti pomůže dom. Jako třetí přísada se používá lekek labananam, neboli příchuť moře. Naber přísadu do kosu a přičmí míchat je budeš v lepce. Dominikovi to vadit nebude. Jinak mám se za to, že jsem minule vypadnul, ale jak jsem prostě vtrhnul, tak jsem vypadl prostě. Tak jsem to nahradil jenom statickým obrázkem, snad to nevadí. Like. Jste přišli o můj úžasný komentář. Jinak zkoušel jsem teď natáčet ještě legy, bohužel program, přes který je natáčím, tak vůbec mi nedetekuje, vlastně detekuje pouze jenom okna jako herní, videoherní okna, a legy mi to prostě nedetekuje jako hru, takže já nevím, co s tím dělat, nebo detekuje mi to jako hru, ale napíše mi to, že s tím jsou potíže. Teď jenom nevím, co s tím. Nabrázím na planou vodu, si vole. Dobře, a vypadám odsud. Takže potřebujeme ještě něco tady zařídit samozřejmě. Musíme to donést teď ukázat a ona vlastně řekne, že to je špatně. Takže vlastně víme, že to je špatně, ale o to musíme ještě donést ukázat, aby jsme se tam utvrdili, že jsme nakoupili blbou věc. Ne, to není ono. Tak co s tím teď? No, půjdeme držet k ohništi. Tady si dáme šutrák na oheň a na ten šutrák vylijem vodu. Teď to můžu zkusit zvednout, ale... Já, paní! To je fakt, že nejsi moc zvyklý na kávě na tom paní. Já. Mě to došlo až teď. Jsem už nějaký asi hloupý, tak. Máme teda kámen se solí. Dobře, já si škrabím to do misky. Teda nikdy mě nenapadlo, že budu na dobu domů se škrabovat sůl s kamenem nebo se všem. Tak jsme tam vůbec slanem, to jsme tam hodili už, jo. Takže teď mu ukážeme teda tohle. Naše lepidlo. Tak jo, teď to jdu prostě uvařit. Klasicky, prostě to jenom povaříme. Mám takový pocit, že jsem tu slámu ale nebral z toho. Já nevím, bral jsem slámu nebo ne. Teď ti budu potřebovat totiž, tak já se podívám do... Jo, mám ji tady, dobře. Jo, chystáme se vařit.
Tak ukaž. Tak. Co nám řekne Viktorita? Tak jo, máme tady to, jdeme to tady opravit. Tak jo, tak se proplavím pěkně. Tady už máme vlastně z minulého partu, mám už připravený lanok, tak teď uvážeme pilku. A vrátíme se k jakém zpátky. Každopádně dneska se nakonec hry nedostaneme určitě. Typuju to tak na 5 partů, což vždycky ten můj odhad byl vždycky na prd, protože jsem už u samotného vlastně toho už samotné amnezie Nemastory, custom storyčka, tam jsem typoval 3 party a vyšlo to nějakých 5-6 partů možná, než to normálně mám dotočený. Každopádně už točím nějaký 4. part, takže jako to rozhodně nebude takhle krátký. A jdeme sem. Jdeme osvobodit familii. Je tu naši uřeštěnou sestru. Tak. Táhnem si lém. Pilku hezky. Asi konec, jenže jak nebyl. Jen na širý moři asi 2 minuty plavby od naší základy na našem nešťastném ostrově zahledli jsme náhle cizí loď. Tak tohle jsou buď rybáři nebo japonský turisti, prohlásil jsem a táta odpověděl, že jsem chytrý jak kužel Karn. Loď se pomalu přiblížila k nám a mě náhle zarazilo, protože jsou rybáři ověšení samopalama, pistolema a vůbec všelijakýma nekalostma. A pak vzala situace další. Jejda, to je probuzení. Na druhou stranu, ta opice u dveří vypadá docela roztomile. Teda, trochu mi připomíná mýho křička Tonu. Ale, kde to vlastně jsem? Je, chlást? No ne. Ono je jenom obraz. Mrcha malý šikovná.
Bez komentáře. Někde jsem četl, že kouření škodí prostatě. Sakra. Měl bych krk za to, že jsem to slovo už někde slyšel. Tak on to žilej. Promiň se tady s Eduardem, teda s tady tím strážným, já vím, že to je Eduardo teda, ale... Hej, sádlo, kde to jsem? Zmlkni. Hele, co jste udělali se zbytkem mý rodiny? Nebuď zvědavej, budeš brzo starý. Hele, já už jsem starý dost, řekni mi to, prosím, blbě koukám. Až naprší, a ještě jednou naprší a uschne. Aha, a hele, hlída je taky tak hnusná gorila jako mě? Ještě mnohem hnusnější, ale zase má víc vlasů. Aha. Co ty si vlastně člověče zač? Kdo se moc ptá, dostane jednu po hlavě. Hahaha, před chvílí jsem se probral z koumatu. Řekni mi to, prosím. Jsem Eduardo. Synovičkou Romeo, který byl bratrancem tety a dádované vlastního dědečka z matčiny strany. Sakra, napadá mě, kdo je to hadát? Aha, já vím, co jsi. Jsi hnusný, tlustý, hydrofobní, paranoický prase s akne. No tak nic na tady dělat si nemůžeme, než se tady lehnout, tak... se lehneme a počkáme, dokud neusne gorila. Tak jo. A čas se přišla židle. Řadu. Jo, to bylo něco. Jako když se překlopí nákladák s řebíkama. Jejky, on u sebe nic nemá, akorát... Tak ho svážem. No, dobrá práce. Dobrý, jdem odsud. No tak jak se to říká? Přeskoč, přelez, nepodlez a pokud je překážkou něčí panděrou, vesele si kupni. Tak, tady se berem. Lahvičku očistila. Koště. Mrkám tady na tohle. Tyjo, dálkový ovládání. Hele, já nevím, jako počítačefu Neumannova typu. To jo, elektronický jednočipový jednotky tak, programovatelný zařízení. Na tohle nešlo. Dobře, a co máme na té lahvičce, co se podíváme? Lahvička od nějakého čistidla. Je prázdná. Hele, tady je etiketa. Hablabuj, halaba, dalaba, nakruj, huhlihy, hajla, bl, hamaraj, co to má probůh znamenat? No jo, obyčejný smeták. Až se nikdo nebude dívat, zkusím to nastartovat. Dobrý, já. Safra, tenhle přístroj jsem zahlídl u nás doma, mm-hmm. Víš někdo, k čemu to je? Tak jsi mi tak dál do haly. A hele, to je ten mladý zajatec. On zdrhnul. No to se povedlo. Dobré jitro. Nazdar, mladý. Já myslel, že žralok tu opici sežral a ona zatím zdá si... Tak to je dobrý. Pak to děláte? Tak schválně. Jsem uklízečka, válím se tu s hadrem po zemi a hekám. Co asi dělám? Máte amok, schizofrenický záchvat, nebo jste od přírody maniodepresivní? Povídám, máte amok, schizofrenický záchvat, a nebo jste od přírody maniodepresivní? Aha. Že, tak tady zkusím trošku prohledat. Zatím
zatím jsem se šťoural vždycky jenom ve svým noci. Ale taky jsem tam nikdy nenašel klíč. Teda vlastně jednou jo, ale to byla náhoda. Takže se s ním pokecám. Pardon, já vlastně jen procházím. No jo, tak táhni. Akorát nevím, kam jdeš, všechno je zamčený. Aha, zamčený, no, co s tím? Můžeš to třeba zkusit oknem, anebo podzemím. Podzemím? Podzemím. Oknem? Oknem. Tak nějak by se směl dát něco ještě. Dobrá, Vilo, řekněte mi, kde to jsem. No kde bys byl? Tam, kam tě přivezli. V doupěti bose Andrease. V doupěti koho? Přece bose Andrease. Mafie, drogy, ženský, chlást, vraždy, gumoví medvíci, nic. Nic? Tak nic. Tak poslouchej, mladej, nebudu to opakovat. Tohle je ostrovní sídlo mafiánskýho bose Floriana Andrease. Dejš mu ďábel věční hnití. Taková jeho chalupa, chápeš, ne? Já jsem tady uklízečka a z téhle funkce vím spoustu zajímavých informací. Taková uklízečka si totiž všímá hodně věcí, klíčovýma dírkama, a hodně toho slyší, kadverma. Vás, to myslím tebe a ty ostatní, unesli kvůli tvýmu očímovi. Páč je botanik a tudíž expert přes různý ty zelený svinstva, co tu rostou. A tak si náš hlavní mafiozo usmyslel, že vás balí a tvýho fotříka donutí, aby pro něj připravil nějakou echt extra nobl drogu, se kterou by Florian na trhu porazil ty hnusný jeho americký monopolisty. Teď jsou snad všichni pryč, neboť hledají vhodné místo na těžbu těch kytinek. Tvůj tatík tu zůstal a je někde v suterénu s nějakou gorilou a báda. Kde jsou ženský, to netuším. Jinak je tu kromě personálu už jenom ta gorila, co tě hlídala a co si nevím jak ufouk a šéfová holka Barbara, která je v tom vedru někde zalezla. Takhle, abys věděl, docela ti fandím. Vždycky, když je šéf navstekanej, je tady pěkná junda, tak se snaž. Ale jak se dostaneš ven, to netuším. Víš, hochu, můj příběh je taky krutej a pohnutej. Byla jsem mladá holka, hezká, přístupná a blbá, prostě dokonalá. Jediný, co jsem doopravdy uměla, bylo a uklízet. Tak jsem dostala místo uklízečky u tehda mladýho Floriana. No, šéf si mě všiml a hned mě taky zbalil a já se stala jeho milenkou. Dával by prachy a všechno, co jsem chtěla. Jen počkej, Máry, říkával ten hnusák. Celý život tě budu zahrnovat zlatem. Až zestárneš a já si najdu nějakou mladší, dostaneš pořádný důchod a barák někde na Havaji, aby si mohla v klidu žít do konce života. No a koukej, jak jsem dopadla. Florian si našel mladší a já tu zase drhnu podlahu, prevít jedem. No nic, abys věděl, fakt ti fandím. Jen mu to nandej a zdrhni, když to dokážeš. A kdybys něco potřeboval, jsem tu. Pomůžete mi k útěku a zmlátíte gorily? No, tolik, abych si nechala kvůli tobě zlomit pádlo o hlavu, ti zase nefandím. Tak teda děkan. Mimochodem, moc pěkný příběh. Dík, to je o tebe hezký. Já se teda přesně toho dál. A pojďme se podívat sem. Jsou dřevěný dveře z kliku. To mám ale klik. Já se pojď podívat teda takhle na mě. Tady je ticho jak v hrobě. Že by tady schovávali mrtvoly? Tak jste takovým poštářek jenom a už
to dneska asi ukončím, protože natáčím díl, než jsem předpokládal, než jsem myslel teda. Kdybych měl natáčet, ale něco plus pro dělat, ještě jsem hlad. Teda to je příšera, co tam chrápe. Schválně, co mi řekne. A sakra. To ale měli napsat na dveři, že tu chrápe hroch. Tady chrápe hroch, no, tak dobrý. Ale já se teda probíhat škoda, teď ještě. Můžete do býváku se podívat, což tak jedna lokace ještě. Tady se beru pouze jenom dvě věci. Sakra, co jsi mohl myslet, že to budu muset vláčet sebou? Tak, ještě stoličku. Jo, to je dobrý mít sebou. Kdybych se cestou unavil, takhle ještě někde sebrat postel. No nejvíc z toho času právě zabrou dialogy, no. Hej medvěde, jak je? Medvěde, hej, medvěde. Mrtvej medvěd, chudák medvěd. To jsou vrata jak do studuly, nebo... To jsou vrata jak do studuly, nebo jako do chlíva. Jdeme do haly teda zpátky. A jdeme mu vlastně tu vařičku a prošťávám tady vázu. Nebo nabíračku vlastně, ne vařičku. Jo, a já si doma taky schovám klíče do vázy. Mama mi je pravidelně zalejvá. Okej, okej, a teď tady musím nějak do kterých dveří to bylo. To je tenhle. Ne, tak. To jsou dřevěný dveře s klikou. Tady to je zamčený asi. Spůla, tady je zamčeno. Víte co, já to dneska, nebo ještě půjdem tady nahoru se podívat ještě za tou další postavou. Pardon, neruším. A hele, mladý zdrhnul, to je ale na dělení. Nerušíš. Totiž sakra. Nechápu, proč si místo hraní pitomí adventury nevlezu k ní do vany. Už vím proč. Neumím plavat. A navíc ta adventura není pitoma. Ahoj, já jsem Honza, kdo jsi ty? Já jsem Barbara. Bosova děvče. Bosova žíznivý děvče. Ahoj, nevíš, jak se dostanu ven? To teda nemám páru. Tak, jak se daří? Ale, od 10 kosmi. Už i pořádný pití mi došlo. Hele, co kdybys mi pro něco skočil? A pro co? No, pro limonádu ne. Ale něco ostrýho. Ale kam? Nevím, ale zkus někde odchytit starou Máry, uklízečku, ona ti už poradí. Tak já to tady prohledám. Zamčínu. To je tam na klíček. Jejky, jsou tu arašidy. No ale už nic jiného. Bidet. Napadá mě, že je trochu daleko od záchodu. Co pak tam bylo? A hele, co jsem to tu našel? Který syčák si sem... To rozhodně nevím, ale... Půjdem dolů po schodech. Na Máry. Eh,
Potřeboval bych, totiž, nenašlo by se tu něco ostřejšího k pití? Jo, jasně. Zkus to nahoře v koupelně. Tam to má schovaný barbar. Dobře, jdeme nahoru. Zase jdeme nahoru. Totiž, Mary říkala, že je něco tady v koupelně. Ježíš, jak je stará, tak je blbá. Jasně, že jsem to už viděla. Co zde jdeme dolů? Vyzjistit informace. Dál. To pití, ono je pro Barbaru. Ona je vyva... Ona se... Ona to už vypila. Jo tak, a ty scháníš... No to je chytrý. Kdy si získáš chlastem Barbaru? A jak ji můžeš jinak získat než chlastem? Pěkně šéfa naštveš a ty slepici to pěkně zavaříš. Podívej se do sklepa, někde jsem tu měla klíč. Super, klíček. Tak jo, dva teď stejný klíče, akorát jsou popsaný jinak, dobře. Jdeme tam. Tak tohle budou dveři do mlíkárny, do sklepa. Tak jo, jdeme tam. Je lahvinka. A jdeme dál. Teď je teda donesem, Barbaře. A... To bude teda pro tady ten part všechno, protože hold. Mám problémy s renderováním, poslední dobou docela silný, takže čekat, když zkusíme, jestli nám to přeloží. Flaška. Hele, tady je něco napsaný, ale je to halahulajsky. A přeložíš mi to? Trhni si nohou. Tak ať nám políbíš. No, jsi zlatej. Postav to tamhle. Teď to vlastně můžeme tady pozbírat konečně, tak. Že mám nám to předtím nedojel, jo. Tak jo, a teď nám to snad už přeloží, když jsme dali chlast. Flaška. A přeložíš mi to? Tak ty taky. Trhni si nohou. Tak nával to víno. Bohužel, no. Svázáním dvou krátkých vznikla jedna dlouhá, což je úplně logický. Jdeme ven, sukinka. To byl teda let, dost štěstí, že jsem se nepoblil. Jdeme tudy. Tady se projdeme se zahradníkem a to trošku možná natáhnu těch 35 minutek. No, v tomhle případě bych klidně věřil, že vrahem je zahradník. A chlastá vodku, jaké má. Co tady to? Tohlenc? He? No. Jak tady to? Tudlenc. No, patrně si snažíte vyjádřit jistou zmatenost. Jo. Hele, kudy se tudy dá odejít pryč? Myslím ven. Co? Jak ven? A proč ven? A jak jsi se vůbec dostal z pokoje?
Z jakýho pokoje? No, z toho, kam tě to, že jo. Tak. Ten to má jasný, takže sebereme tady žebříček. Pelášíme zpátky. Možná si dneska dáme kontrola na topení, ať to máme perfektně. Zvedám plechovku. Něco mě, co? Ošklivá ryzatá plechovka, hele, je v ní papír a na něm je psáno. Trouba na letě. No, tak. Tady mám klíček a zkusím traktor. Je to. Pamatuju dobře. Dobře, tady teda seberu páčidlo a lano. Spíně to ještě nahoru. Pěkně rozflákaná vysílačka. Bez antény, kondenzátorů. A bez proudu. Ejhle, trezor. Zamčený. Což je ovšem celkem očekávatelný. Zdravíme olympské dny. Tak pojďme dolů. Jdeme ven. Se porozhlédnout. Sebrali jsme shooter, takže s ním vlastně zničíme schránku, která tam je u hlavní brány. Sezame, otevři se, ale něco mi říká, že to nebude fungovat. Dopis adresovaný nějakému Florianovi, čtu. Och, můj milovaný, kdy se už konečně zbavíš tý čůzy Barbary a já budu moc přijet za tebou, odepiš tvoje mína. Tak to je teda super kafe. Hádáme si jednoho kontrolora topení. Jo, taková zajímavá hláška, tady hoc dobrá. Myslím, tam návodu bylo, že to je 6x. Co tu děláš? A kdo vlastně jsi? Já tady kontroluji topení. Aha, moment. Tady jsme přece v tropech. Takže tu netopíme. No samozřejmě. A právě tu kontroluju. Co? No jestli náhodou netopíte. Aha. Seber to šroubovák. A kladívko. To bylo poprvý, může tady být teda 6x. Ty hlášky jsou dobrý, ale. Co se tu pořád poflakuješ? Tady si to už zkontroloval. No jasně, jenže teď kontroluju, jak jsem to zkontroloval. Cože? No kontroluju kvalitu předchozí kontroly.
A to se dělá? Jasně. Co kdyby mě chtěl někdo zkontrolovat? Aha. Tak teď kontroluješ co? Teď? No, teď nekontroluji nic. Tak co tu teda děláš? No jen tak tudy chodím. A jak si to představuješ? Tohle tady není holubník. Totiž kamarádi mi říkali, že jsem pěkný šmejd. No a? No, tak si tu šmejdím. Aha. Stát? Co tu zase chceš? Já? Pardon, my si známe. No jasně, ty jsi ten kontrolor. Já? Ne, svatý Grebeníček. Aha. Jasně, že ty. Co já? Co jsi zač? Já jsem kontrolor. No teď to říkám. Já jsem kontrolor kontrolorů. Co? Kontroluju kontrolory. Nebyl tu nějaký? Takový vysoký, svalnatý. Vypadal přesně jako já? No. My kontroloři jsme si děsně podobný. No byl tu, ale... Tak to je skvělý, doufám, že pak po sobě všechno zkontroloval. Totiž, jo. Teď už jen zbývá, abych zkontroloval kvalitu kontroly jeho předchozí kontroly. Neboli jak to zkontroloval. Aha. Tak jo, ještě jenom se vrátíme. Tady ty hlášky jsou fakt dobrý, ale... Hej. Ty jsi ten první, nebo ten druhý? Já jsem ten třetí. Jsem tu na oblíce. Tak já se teď uložím, abych věděl, protože jsem se ztratil na těch počtech teď. Uložit. Sídlo jsme si to uložili, tak... Jdeme zpátky. Jste má nějaká hláška. Už toho mám dost. Čeho jako? No, toho, jak tady pořád to, tohle. Aha. No, tak to už jde to, teda... Ne. No, abyste to tu všichni, pořád a zase, že jo? Jo, takhle. Jo. Proč? Ne, no, aby... No tak vidíš, a pak se divíš. Co? No, že to musíme pořád kontrolovat. Aha. Schválně ještě jednou, jestli to bude. Aha, to jsi ty. Jo, takže to už na mě tady nedá. Teď můžeme jít teda k barbaře a přečíst jí vlastně ten dopis, co jsme tam našli. Udáme jí ho vlastně přečíst. Hele, Barbaro, já jsem našel jeden dopis, který by tě mohl celkem zajímat. Jo, bezva. Tak mi řekni, co tam je. No, jak chceš. Je to od nějaký míny pro nějakýho Floriana. Prej se má konečně zbavit tý Barbary, jak slíbil. Ale není to náhodou o tobě? Ten bastard, ten čupčí syn, ten kojot, ten proklatec. Hele, jsi blbej. Já? No, jak kdy, totiž ne. Bezva, tak ho sejmi. Rozsekej toho bastarda a nech ho zavřít až z černá. Držím ti palce. Dík. Tak jo, teď už bych mohl říct něco k tomuhle. A hele, tady je etiketa. To je halaulajsky. Znamená to super čistidlo bla bla bla. Složení sůl, voda a kolovod. Kolovod? Jo. Zabo ho, znič ho, sejmi ho, já ti fandím. Tak já se chcem zeptat ještě tý, dole, co to ten kolovod je vůbec. Jakoby já to vím z návodu, ale tak to je jediný, co vím, ještě zeptáme. Tak co, jak to jde? Mizerně. O co go? Ale, teď se podívej, to nejsou mafiáni, ale prasata. Kdo ví, čím to tu zasvinili?
Zase tu měli mejdan a ten sajraj teď nejde dolů. To je k zbláznění. Já se z toho a dost. A už mě štvou. Sakra, mladej, jestli se ti podaří tuhle skvrnu vyčistit, tak ti fakt pomůžu, ať to stojí, co to stojí. Jakože se Bože namenuju. Mári. Co? Jmenujte se Mári. Jo, dík. O nic, naschli. Měj se. Co já s tím? Dík je to prázdný. Dobře, já to tady uložím na studiu, si samozřejmě něco dál a potom se posuneme dál v příběhu. Takže doufám, že jsem tady ta hra líbila, pokud ano, zanechte like, komentář a adios.